Vítejte, jmenuji se Monika Brýdová, zdravím vás ze svého kanálu a přeji vám, aby se vám tohle video líbilo. Tak my začínáme náš výlet a průvodcem nám opět, jako loni, bude pan Jindřich Skařupa. A já vám tak občas něco natočím, abyste viděli, jak je pan Skařupa velice znalý místních věcí. A on nás provede a začínáme u nějakého krásného kostela a to už dám slovo panu Skařupovi. Melči, tak Iva říká Melč, vidíte, já si myslela, že říká Mlč. Naší druhé vycházce, v loni byla první, letos je druhá, v loni jsme se věnovali Karlu Weishunovi a jeho rodině. Dneska se budeme věnovat rodu Razumovských. Kdo to byl, jak se tady sem dostali, ale hlavně, jaké dílo tady za nám po nich zůstalo. Tak rod Razumovský, prosím vás pěkně, se přemístíme do Ruska, do carského Ruska, kdy Alžběta carevna měla svého syna, pozdějšího cara, Petra III., který se oženil s Němkou, pozdější zvanou Kateřinou II. Velikou. Proč to hovořím? Hovořím to proto, protože tady je základ jedné, bych řekl, poenty, která se vztahuje k tomuto rodu Razumovských. Musíme pochopit tu mentalitu těch lidí ruských na dvoře, kdy na jedné straně je to šlechta, která řídí celé imperium, a pak jsou ti mužíci, pak je ta spodina, která prakticky to všechno organizuje, v závorce řečeno, a hlavně pracuje. A to je důležité. Mezi nima byl jeden člověk, jmenoval se Rozoumovský. Jakože měl rozum. Rozoumovský, opakuji znova, Rozoumovský, který byl velice sečtělý, velice inteligentní a pozdější při palacovém převratu, kdy Kateřina II. Veliká, zvaná Veliká, svého manžela Petra III. De facto odstavila od trůnu i od lože, pozor, i od lože to odstavila, našla si velikého šviháka, a to toho Rozoumovského, který byl řadovým vojákem, byl to z rodiny donských kozáků, čili tam je ten základ tohoto, či donský kozák, či Ukrajina, donský kozák, a jí se strašně líbil. A ona ho nepřipustila jenom k své blízkosti, ale i do lože. Dala mu všechno. Dala mu bohatství, dala mu titul, či z obyčejného, bych řekl, vojna, vojáka, se stal až velitel armády, maršál velké ruské armády. Maršál. Pozor, v 18 letech už se stal předsedou Ruské akademie věd. To si uvažte. V 18 letech. Půjdeme dál. Kolik bylo Kateřiny? Kolik oni byli? Kateřina je mohlo být o něco málo méně. On byl starší. Protože on koketoval i s Alžbětou, s matkou, jo? Petra II. Koketoval. Dokonce se hovoří, že měl s ní dítě, ale prosím, tady s otazníkem. Tak, jsme u toho. A to je, prosím vás, zakladatel rodů Razumovských. A to je tzv. Cyril. Rozoumovský. Ten, prosím vás, Kyril. Ten, prosím vás, pěkně, to je zakládatel rodu. Byli v dolných životicích, byli tady u nás. Udělali tady strašně hodně práce. Především vybudovali Jánské.
koupili to od Karla Pajzuna. A co je Janské? Janské. Lázně. Jo, já jsem si to myslela, ale jako jenom vy neříkáte to lázně, ale já už pak nevím. Já jsem se musím, že to je úplně změnil. Takže z Janské lázně, nebo Janské koupele, jak chcete. Dneska je to ruina, totální ruina. Fakt. Pláč a skřípění zubů. Potom si řekneme něco o Janských, ale až budeme trošičku na další vlně budeme stát. Čili Razumovští tady byli až do roku 1945. Poroč? Přišli rok 1938 a ten rod, prosím vás, byl zkonfiskován Němci. Jako, že to byli Rusové, zakruce Ukrajinci. Tady byl zabavený majetek. Proto po roce 1945 ten majetek i nebyl vrácený, ale byl konfiskován Benešovými dekrety 50-51 a byl jako brán jako konfiskát. Čili dneska tento majetek Razumovský jako konfiskát. I když oni bojovali proti nacismu, opakují znovu, ano, jsou doložené věci, že byli zapřisáhli nepřátelé nacismu, ale prostě taká byla doba, za roce řečeno. Němci to v 1938 zabrali jako Sudety, zebrali, protože Mensch byl německý, zebrali a tudíž zebrali i tento majetek. Po roce 1945 Benešové dekrety nám to zlikvidovali všechno povedli. Ale rod žije dál, Razumovský. A pravidelně se scházejí, nechci říct každý rok, ale co 5 roků do Radkova, kde jedeme, do toho kostela, mají mši, blablabla, celá rodina je asi kolem 60, přijedou, jo, z celého světa, jestli to je Amerika, Austrálie, jestli to je Rakousko, jestli to máte Brazílii a tak dále, přicházejí a se poklonit svému rodu, který tady založil tu větev, když řekl to Kamila Razumovského. A to jenom zbýt nemohlo. Ano? Mentalita toho člověka. Jo, toho Kamila. Toho Kamila. On byl mecenášem, a to chci potrhnout dvakrát, mecenášem veškerých aktivit spolků, jestli to byli hasiči, jestli to byli sportovci, jo, tak jo, je financoval. Dokonce tady v Melči byl kostel, ne na tomto místě, ale kdybychom šli do Anatálu, ani na údolí, tam jsme se mohli podívat taky, ale jestli nevím, jestli nás čas bude tlačit. A tam je kostel, který už je úplně ruina, už je pryč, už ho nevidíme. Kolem kostela, kolem od Melče zhruba kilometr, jo, kilometr, po Melčském potoku dolů, kde je poutní místo, něco podobného jak Lurdy, něco podobného jak Lurdy. Ale o tom by se mohl vyprávět zvlášť. A právě tento člověk, ten Kamil, tamto jim kostel zlikvidovali, on byl dřevěný, on se rozpadl a všechno komplety, ikonografie, blablabla, přetáhli se do toto konového kostela, který začal stavět ke konci 19. století, začal stavět tento kostel. No, postavil ho do takéto podoby je a ty vás vůbec na ten krov se podívat na tu loď. Nacházíme se na místě, kde byl ten starý kostel melčský původní a to je, prosím vás, jak máte tady tento remízek, tak tam byl ten kostel dřevěný, čili občané z Melče museli chodit až sem do toho kostelíka. Kolem toho kostelíka byl hřbitov, ano, který už je zarostený, ale furt ještě tam jsou zbytky hřbitova tam jsou. A pozor, tady byl mlýn, ano, toto je mlýn s jedním složením a byl napájen potokem Radkovským, Melčským potokem. To bílé. To je mlýn. No to je uvedem už přistavba tady tohleto, jo. Ale toto je původní mlýn. Vodní mlýn a tady je rybník, jo. To je rybník, který napájel ten stav. Na tomto místě byl ještě jeden, byly dva rybníky. Jeden rybník a druhý rybník, jo. Či dvou vrstvy rybník, jo. Ale teď se už to celé nějaké něco s tím děje.
Takže tu jsem seděl, tu byla ta paní redaktorka a já jsem si to celé vymýšlel, jo, tady, na tomto místě. Manželka seděla vedle mě a nevěřila svým očím a uším, co slyší. Tak já vám to řeknu. Ta suchá věta, která je zapsaná v kronice Merrickém, zní: ve statku žil sedlák, měl dcerušku, kterou zmrzačila kráva. Sedlákovi se zjevila Panna Marie a řekla: sedláku, pokud postavíš na tom místě kříž, vytrysne tam voda a dcera se ti uzdraví. Tot všechno. A já jsem to musel rozvést do jiné podoby, a toto podoby, kterou vám teďka řeknu. Zase znova si ho vymyslím, jo? Jsme na počátku 19. století, kdy v tomto údolí přibývali především Němci, německé národnosti, a toto údolí bylo osídleno i německým občanem Rudolfem Alfonzem, což je historické jméno tohoto místa. To je tento pán, který tady má statek, který měl holčičku a dobytek při pasení krávy. Holčice, kráva šlapla na nožičku a nožička byla zlomená, špatně srostla a sedla byl z toho nešťastný, protože byl to velice chytré děvče, inteligentní, krásné, ale měla tu špatnou vadu, že měla zmrzačenou nožičku a kulhala na pravou nožičku. Panna Maria v noci řekla sedlákovi: pokud na fialkovém kopci, na fialkovém svahu, což je tento svah fialkovej, zase z historických pramenů my to víme, jo? Že to je fialkový kopec, kde chodili lidé čuchat fialky. A ta vůně je léčila. Postaví sedlák kapličku, kterou my vidíme, za kapličku vytrysne pramen, ten pramen, když si nožičku, ta holčička, omyje, tak nožička se jí uzdraví. Sedlák neváhal a hned druhý den vzal nářadí a postavil do měsíce kapličku. A ejhle, nožička se holčičce uzdravila, sedlák byl velice rád, proto lidé tady chodili se léčit, především oči a nohy, turisté, nohy, klouby. A svorně říkají, že po umytí běhají jako srnečky. Takže toto jsem řekl v tomto formu, jsem řekl do radia, a dokážte mi, že to není pravda. My jsme si to netroufli spochybnit. Prosím? My bychom si to netroufli spochybnit. Ne, je to pravda, protože veškeré tyto body, které jsou stěžení, jsou pravdivé. A vy jste jenom udělal hezký příběh. Tak. Jsem to roztáhl na jednu a čtverku. Takže prosím vás pěkně, jsme na území, tady je Radkov, katastr Radkov, za potokem Melským je území Hradec, čili katastru obce Hradec, v závorce řečeno oblastí Filipovice. Ošetřovali těch stromů, to ošezali ty lípy úplně komplet a
to krásně pustilo, jo, že se nová koruna se vytvořila, velice krásná. Je to památkově chráněné? Ano, je chráněná památkově tato alej. Velice krásně. Jako to, že to je stará, ale vidíme i podle té cesty, jo, že tady se úzké, fakt ano. A tady je zajímavá věc, že vchod, který je do zámku, na Horní Tubová, čili Horní Vinštejn, je přesně je vidět do vchodu do kostela. Aha. To je v jedné diagonále. Aha. Jo, to je v jedné diagonále. Tak a tuto někde opřeme. Takže prosím vás, jsme u zámku, které postavil Kamil Razumovský. Je to Horní Vinštejn rovná se Dubová. Je to jedno a to tež, čili Horní Vinštejn rovná se Dubová. Tady totok. Za mnou je prosím vás pěkně ten zámek s rodinným erbem knížat Razumovský. Dneska v tomto zámku je umístěn zvláštní oddělení pro děti, aby jsme byli úplně přesně. Dřív jsme říkali pasťák. Pro děti, jo. Takže je tady, dobývám se, chtěl jsem do toho zámku několikrát už vstoupit, aby jsem se zjistil jako podzemí, to mě jaká nejvíce, plus místnosti nepustí, takže máme smůlu, se tam nedostaneme dovnitř. Zvrchu, jako přes ministerstvo školství, kultury. Šlo by to udělat, ale nedostaneme se dovnitř. Já usiluju se tam podívat, aspoň kouknout, udělat, jo, nepustí nás tam. Ani nepustí do dvora, jo, jsem říkal, aby mě pustil aspoň do dvora, to obejít, jo, ani to neudělají. Hrad Vinštejn je pozůstatek pána Vítka z Kravař a jsme se přemístili do 15. století, kdy Vítek z Kravař si staví na svém panství, co mu patřilo, tady toto oblast, si staví svůj hrad. Tento hrad byl několikrát stavěn, přestavován, ale největší změny dostal až ke konci 18. století, kdy opavští konšelové, tento hrad, v závorce řečen jako zříceninu, opuštěný, nechali rozbourat. Čili zbourat. Z důvodu toho, že tady se scházeli lápkové, kteří přepadali kupce a dělali tady paseku v tomto údolí na Moravici. Ale já se zastavím u jednoho velice významného člověka. A to je Trenk. Hrabě Trenk. Říkám vám to něco dál? Ne. Hrabě Trenk. Říká vám něco Marie Terezie? No to jo. Výtečný. Říká vám něco sedmiletá válka Slezská? To už ne. 1740 a 1747, kdy pozývá, rychle potřebuje ochranu svého království, svého panství Marie Terezie po Karlu VIII. Tatínkovi, který pragmatickou sankci nedotáhl do konce, to on dotáhl s velmožema, že jo, konšelama a hlavama států evropských, ale ti to neuznali, proto přepadli mladou Marii Terezii, její říši a chtěli ho roztrhat na kousky. A ona, jako mladička holka, se začala bránit. A koho si pozvala? Pozvala si žolnéře. Žolnéře, čili najemné vrahy, najemné hrdlořezy, kteří ho budou chránit. Ale pozor, ona jim nemusí platit. Rozumíte mi teďka? Ona jim neplatí. Je smlouva mezi jejich velitelem, to znamená, že Trenkem, hrabětem Trenkem, Trenk, byl to Maďar, jak poleno, který kolem sebe zbuduje velký útvar, zhruba kolem 6000 vojáků, bývalých zločinců, vrahů a násilníků, kteří prakticky se nedělají problémy se zabitím. Jo, nedělají se problémy. Jsou to hrdlořezové. A tito lidé na tomto hradě přebývali.
tomto hradě přebyvali. Čili měli tady zázemí, měli tady sídlo, blablabla a tak dále. Ale ten Trenk především bojoval proti Turkům, proti Osmanské říši. Jeho mládí, máže těch 70. léta, to bylo strašně zarostlé, my jako díli čistit tento hrad, jo, od plevelu a tak dále. A na základě toho jsme mohli v tomto hradě přespávat. Tak jsme tam spali, ty spinkali. Takže to bylo naše mládí tady. Ináč současně... Ne, toto je zázemí pátel Vyštenského hradu. Aha. Jo? A tady mají takové, bych řekl, klubovnu, přesně tak, mm-hmm. Jo, mají to postavené, mají tam zázemí, je tam sociálka, je tam klubovna, vlastně je tam malička, kuchyňka. Vykštěn už vidím tamhle, oni to mají hned. Prosím? Že tamhle už je ta zřícenina, koukám. Ano. Mm-hmm. Ináč, ještě půjdeme kousíček dále, mm-hmm. Tak ukážu jednu zajímavost. Hrad má celkem dva příkopy. To je první příkop s padacím mostem dříve. Dneska padací most tady neexistuje, až na druhé máme příkop a máme most, ale ne už padací. Srazy jsou k Moravici z jedné strany a v druhé strany. Je to ostroh, ano, je to ostroh, kde obepíná se Moravice, obteká a je to velice prudké svahy. Takže jediný přístup na tento hrad je po této cestě, co jsme šli. To je jediný přístup. Ostatní jsou obrovské prudké srazy a lépe řečeno skála. Ano, čili tam se nedá, nedá jít. Velice těžce. Jo? Bylo to odlesněné, či bojovníci tady měli velké problémy. Uhraběte Trenka, nevím, kdo se u něj učil. No, generál Laudon. Jo, generál Laudon. Na otravu. Generál Laudon je deskr. Trenka, ne Laudon, na rakovinu prostaty. našeho kraje, bychom o tom měli něco vědět, ale prosím vás, nejkrásnější, co může být, je naše příroda. Ta je úžasná. Jo? Tady máme toho mloka sklenitého, jak jsme si říkali. Tady máme čápa. Čap černý, ale to není čap černý, to je bílý. Pozor, rak obecný, říční. Pozor, skokan velký. Jo, skokan zelený. Jsou tady, všechno tady máme. Jo, pozorím vás pro pána, ale pro zasedáci, pro vojsko, pro odborné síly, dole byly konírny samozřejmě. A nahoře několika patrová, asi 3 patra to mělo. Tady toto chtěli právě, to OSP, toto, tuto část chtěli přestavět jako sídlo, jako opravit pro seznam na bivakování. Nádherné sklepy. Tady je chládek. No krásný, tady je úplně chládeček. Jsme v jádru celého hradu. Vchod byl pravděpodobně tady. To byl vchod do celého hradu. Toto bylo zazděné. To neexistovalo, tady byla zeď
Ale co je krásné, že tady máte ještě další patra. Jo? Byli, ale toto já myslím, že to je pro lešení tady toto, že to nejsou na kůli, kůli jsou až dále, ale že tyto díry, co jsou tady do těchto kamenů, je pro stavbu lešení. Počátek 20. století a Razumovští, tady je vrchol jejich aktivit, kdy tento kostel financují stavbu tohoto kostela. Pozor, jako druhého kostela v Melči. První kostel je tady tento, ten velice starý kostel ze 15. století, ten hřbitovní kostel, to je jeden starší. Tento kostel má jedinou chybu na kráse, je strašně krásný, stavili to Němci pro sebe, čili německá národnost, je velice krásný z jednoho prostého důvodu, nebo v zvláštní, že nemá izolaci střechy, že tady se nedělají bohoslužby v zimě, je tady strašná zima. Čili bohoslužby přes léto jsou tady, ale bohoslužby v zimě jsou tam v tom kostele. Jo? Ináč, kostel jako takový je postav... Ne, to byl, já jsem šlapa na kamínek. Je stavěn z lomového kamene, čili dá se ze Slezské Troby, a je stavěný prakticky na začátku 20. století pseudogotickým slovem. Je slovo vyhnání. To se mi osobně příčí. Proč? To nebylo vyhnání, to bylo vysídlení z jednoho prostoru. Co říkají Němci už od roku 1934? Heimstein Reich, domů Říše. Super. Já jsem ho našel, takže prosím vás vygooglovat. Je to pamětní strom. No a my zastavujeme na náměstí ve Vítkově a půjdeme na oběd. Tak já se tady loučím s Jindřichem a děkuju mu zase za krásný výlet, protože mít takovýho průvodce na takový zajímavý místa. To se prostě vyplatí, tak děkuju. A ještě pusu k tomu, jupi! Já vás moc zdravím a děkuji, že jste se koukali na tenhle vlog až sem do konce úplného. A pokud se vám líbil a chtěl byste mě podpořit v mojí práci, můžete mě pozvat na kafe. Jak na to, najdete dole pod videem a já předem moc děkuju úplně všem a jsem ráda, že mě sledujete, odebíráte a pokud to ještě neděláte, tak budu ráda, když dáte tady na YouTube odběr, sledování, zvoneček, abyste věděli, že vyšel nový vlog. Mějte krásný den a já se budu těšit zase u dalšího vlogu nebo tvořivého videa.